Diagnostika svalů, kostí nebo chodidel. To vše nabízí laboratoře sportovní diagnostiky na Fakultě sportovních studií Masarykovy univerzity. Pacienti mohou využít například magnetoterapii, která podporuje hojení kostí, nebo respirační fyzioterapii, která je vhodná zejména pro lidi po covidu. Součástí respirační fyzioterapie jsou i dechová cvičení s fyzioterapeutem. Vložíme tady toto do pusy. Nadechnete se zase nosem od toho břicha postupně, ta dechová vlna jde po ty klíční kosti a s výdechem budete vydechovat dvakrát déle, alespoň než byl ten nádech a po tu dobu, aby se vám míček udržel ve vzduchu. Tak, nezvedat ramena a dlouhý výdech pusou. Teď podíváme vlastně, jakou máte saturaci, jakou máte okysličení krve. Tak běžně pokud máte hodnoty, tak kolem 98 mají běžně lidi, nebo 99, nebo 7, tak to je v pořádku. Teďka využijeme diagnostický ultrazvuk, který máme tady vlastně v ambulanci k dispozici. Využívá se na kontrolu vlastně strukturální integrity tkáně, to znamená, jestli tam nemáme, já nevím, nějakou tekutinu v kloubu, jestli v podstatě není natržený sval nebo vaz a podobně. Pacientům je kromě diagnostického ultrazvuku k dispozici také ultrazvuk terapeutický. Ten ultrazvuk se lze využít i v kombinaci s elektroterapií, kdy je hodně účinný na vyhledávání tzv. Trigger pointů, spoušťových bodů, když jsou nějaké přetížené trapézy nebo dejme tomu předloktí, záleží vlastně, jaký pacient dělá sport nebo jakou dělá práci, jakou má tu ergonomii práce. A funguje krásně na uvolnění. Když tady přijde pacient, tak často chodí s různými pourazovými stavy nebo vlastně s různými bolestivými stavy, či už ramenních kloubů, zápěstí, kyčle, kolena, prostě všechno možný. V podstatě také se věnují i viscerální terapii, to znamená, když jsou nějaké srůsty nebo nějaké bolestivé jízvy, tak dokážu vlastně s nima pracovat a hezky vlastně uvolnit, tak aby ten pacient už pak nemal problém. Když byla doba covidová, tak snažíme se optimalizovat ten dechový vzor pacientů, nebo když mají problém s vykašláním a jsou zahlenění, dají se využít vlastně tady například nádechová pomůcka, která napomáhá trošku zvyšovat kapacitu plic s biofeedbackem, to znamená, že pacient i vidí, jak si vede, kolik objemu už nadechl a jak, jestli je ten nádech plynulej. Pak se dá trénovat vlastně výdech silově, jo, tady je to trošku jakoby činka pro dýchací svaly. Laboratoře sportovní diagnostiky na Fakultě sportovních studií nabízí jak ambulanci fyzioterapie, tak laboratoř sportovní medicíny. Sportovci nebo pacienti se sem mohou objednat na zátěžové testy, které měří fyzickou kondici v klidu a se zátěží a případně ukáží možná zdravotní rizika. Tak většinou zde vyšetříme v laboratořích sportovce, většinou profesionální sportovce, ale chodí i spousta takzvaných hobíků, kteří se nechávají vyšetřit pro svůj zájem, jestli jsou zdraví, jestli vůbec můžou sportovat nebo nemohou sportovat. Probíhá to tak, že nejprve sportovce měříme, to znamená, že určujeme jim váhu, výšku, BMI, procenta tělesného tuku a následně děláme komplexní vyšetření, které je složené z klinického vyšetření, to znamená z poslechu, vyšetření páteře, u dětí vyšetřujeme i plochonoží, zda nemají ploché nohy a následně děláme zátěžové testy. Zátěžové testy probíhají na dvou trenažérech, jedná se buď o běhátko takzvané, anebo o rotoped nebo bicyklový ergometr. Co se týče jednotlivých těchto zařízení, tak se snažíme určit pro jednotlivé sporty daný typ toho trenažéru, to znamená většinou fotbalisté budou běhat, hokejisté preferují například více kol. A měříme EKG během tohoto výkonu společně s krevním tlakem. Ten standardní test na kole nebo na běhátku přímo ten pacient nebo sportovec je vytížený zhruba 10 až 15 minut. Vlastně tady tu sportovní diagnostiku jakoby praktikujeme každý rok v létě, prostě jednou, dvakrát, záleží na tom, jak trenéři chtějí. A ten pocit na tom kole nikdy není hezký, takže asi tak bych to shrnul. Naše laboratoria fungují od samotného vzniku, takže dnes v tomto roku budeme slaviť 20. výročie. Postupně se samozřejmě rozvíjame, takže to, co jsme mali na začátku, dnes je buď obmeněné, alebo v značnej upgradenutej verzi. Registrace je možná přes registrační systém Fakulty sportovních studií, kde si zájemce vybere konkrétní čas a službu, na kterou se přihlásí. Pro Muni TV Lukáš Bastl, Jakub Doubek a Magdaléna Jandová.